Budeme mít dneska takový maraton 6 hodin filmů, máme to na 3 bloky. Tak žánrové složení je obrovské. Je to prostě videoklip, reportáž, dokument, hraný film. Letos jsem velice překvapen, že se tu sešla v podstatě velice silná kolekce, a to jak početně, tak kvalitativně, především v takových těch nejčastěji obsazovaných kategoriích, jako je dokument, reportáže, hraný film. Letošní kolekce skutečně byla velice pozitivní v tom smyslu, že vlastně tady nebyl jediný film, u nich by se nedal vyzvednout aspoň nějaký nápad nebo nějaká kvalita. A to potom další věc, že se tu sešlo hodně lidí. Mladí s těmi staršími navzájem se si můžou pohovořit o svých zkušenostech. A pokud jde o ty mladé, tak to nebyly jenom třeba posluchači filmových škol, ale že se jaksi rodí nová generace toho amatérského filmu. Především v těch reportážních filmech se tady objevila řada jako skvěle natočených materiálů, které by ovšem zasluhovaly jaksi větší pečlivost při skladbě. Když už to natočí a věnují tomu energii, tak to chce ten materiál analyzovat. Tady to je vždycky fantastický, hlavně sem jezdím kvůli tomu, abych si vyslechl tu konstruktivní kritiku někoho, kdo už za sebou něco má. A to si myslím, že tady splňuje nadmíru. Amatéři často objevovali lidi, jevy a události, na které ta profese vůbec nedosáhla. A objevili osobnosti, které by jinak zůstaly prostě veřejnosti skryty. Vlastně to přihlášení na nějaký jako festivaly byla jako náš takový vnitřní hec a jsme moc rádi, že tady můžeme být, užíváme si to. Důležitost těchto přehlídek pro to amatérské hnutí a nezávislé filmaře je mimořádné. Posun je v tom, že je daleko více možností poskytují dneska mediální sítě. Otevřený mediální prostor, a ten právě dovedou využívat zejména ti mladí a dělají to dobře. Vždycky si říkám, že ten obsah jako je přece jenom důležitější než ta forma, protože tu formu se postupně můžeme doučit. Potěšili mě ta dokumentární část, že se ty lidi pořád koukají kolem sebe, co se děje, a snaží se nějakým způsobem na to reagovat. A i se mi líbí takové to archivní snímání, že se třeba snaží ještě udělat rozhovory s někým, kdo tady přece jenom ještě je, ještě žije, třeba už staršího věku, a může nám to povykládat sám. Festival je úžasný, jsem rád, že tady vůbec můžu být. Složení filmu je zajímavé jako obvykle a myslím, že české vize obecně dokáží pobrat úplně jinou škálu filmů než jiné festivaly, je to vidět. A to jsem rád, protože na některých festivalech jsou, řekněme, matadoři a bohužel jenom matadoři a my se tam sem tam vetřeme, ale jakoby nikdo mladší už tam není, tady je ta paleta pestrá. Je velký rozdíl, když na některých festivalech třeba porota je odborná nebo neodborná, tak samozřejmě každá porota potom hodnotí něco trošku jiného. A vlastně náš film dosud nikdo neviděl, vy jste úplně první tady diváci, kteří ho viděli, takže jsem byl hodně jako na jehlách, co vlastně bude, jestli to bude úplně hrozný nebo docela dobrý, a vypadá to, že se líbil film, tak to jsem moc rád. A právě jsem rád, když to hodnotí taky někdo, kdo opravdu je od řemesla, protože on tam si nebere servítky a neřekší jenom, jak to na něj působí, ale potom jde opravdu technicky třeba po věcech, které my můžeme pak zlepšit. Zpětná vazba často může působit jako kritika. Ale když člověk bude jenom chválit, tak se potom nemůže ta tvorba někam vyvinout. Filmy jsou zajímavé, mnoho autorů znám a ještě víc jich neznám. Přitom se do toho amatérského filmu snažím proniknout už moc let. Měl jsem tady film Splavnění. Je to dobře, že ty mladí jsou, protože bez nich by jsme my všichni tady nebyli potom a by nebyly ani ty naše filmy. Vím, jaké to je mít někde premiéru nebo nějaký svůj film, že to je především emoční, ale třeba po čase si z toho někdo něco vezme. Letošní přehlídka se mi líbí moc.
Čekal jsem větší jako rozdíl filmů mezi studentama a amatérama a překvapilo mě, jak ty filmy mají vysokou kvalitu všechny. Všem filmařům bych poradil určitě, ať si k sobě vždycky vezmou někoho, kdo se jim na to podívá a řekne jim nějaký svůj jako názor. Takovýhle přehlídky mají určitě jako velký význam, protože to je vlastně to, že ty tvůrci můžou dostávat nějakou zpětnou vazbu, a to nejenom třeba od porodců, ale právě i od těch ostatních filmařů můžou se potkávat a potkávají se hlavně jako mimo virtuální prostředí. Jo? A ta zpětná vazba takhle jako naživo je mnohem lepší určitě než nějaká na internetu.